Moje auto má nejtvrdší karbonet. Jo, já jsem zapnil, děláš vlastně ten tutoriál. Ježiši, chudá. Vidíme, co takhle vykopávat ženskou salta, to se dělá. Jo. Jirko. Já víš, co já udělám? Nejdělám. No. Já jsem mu chtěl odpálit, tak je to neten. No tak hoši. Já běžím na tak to. Ne, já jsem chtěl si zjistit. Co tam byli? Zavol jsem ho, pohoda. No počkej, já si tady vezmu ruskou helikoptéru. Ale my se nemůžeme zapít, ne? Jak vidíš, tak asi jo. Já můžem. Tak první let má své rasově na to. Jo, jak to hledá. Aha, to máš žíře, jo. Teď už můžeme dát to vás. To nestříjí jako. Lejte, tak dát to vás. Počkej, počkej. Co jsi říkal? No, to jste, to zabil. A, on vyskočí. Já nevím, jak dopředu. Už právě to musíš, jo. Osmičkou, čtyřkou, pětkou a tmě českou a pak je nevím, jak to bylo. AD, jo AD, tam dál, ale oni bylo se tak. Co to by ovládal? Zkusíš na to, kde ta osoba. Čtyř vyšlo ze šutr. Já mi se to neukazuje na mapě. Co vtipný, co prostě vůbec se mě nevěděli. Počkej, nech toho. To je varovný výpřed. Zapomněl, takrát jsem střihal, aby to on jde. Tak jo, bytka. Počkej. Ale jak si doběhnout na ten bod? Vypadně, pojď. Není skáčí na to, ale. Au. No, jo, robí, robí. Vej si máš to letadlo? To nebude asi letadlo, ne? Tak tady to bylo, tady jsem velký, tak tady to možná velký, tak je tady. Ne, já to vidím předsedou. Tak mě naložit, teda zase. Tam zase. Takhle dopředu lehce šiknu. Jaleš, svinská. Já musím ti to označit, protože to je vidět jenom na ty minimapce. Já to řeknu, je to pořád rovně. Takže to skočíš doprava, přesně to peček okolo těchhle stromů. Tak, přesně. No tak na kola, dělej. To je ten jasný. To už asi neobrátím. No, jak to tam? Obrátíš, nebo to musíš Ačko a Dčko? Počkej. Já nevím, proč se tady ukazuje ten velký kruh, ale pak ta osoba je někde jinde. Aha. To se nedá hoc. Já si máš toho obíče hoce, nebo ne? Na kola, chod. Jsi připoutaný. Jedu. Jde to i z popelnice, jdu. Pohodě. Víš, že jsi to dal tomu pravýmu, já rozbijím auta. Jsi neviděl ještě ani stream z GTAčka ode mě, viď? Ještě ne, no. První stream a takový, no pár aut tam padlo. Tady se vydržíme, bude to nejtvrdší karbon. Jirko, jsi tady? Jo. Tak už jsme asi dojeli zase. Kalte. Když už jste dlouho nebyl, tak tě provedem. Kapme, že je to auto moc rychlá na tebe. Ne, právě pomalý. Spíš mě to připadá jak sanky na ledě. Cože? To není to, co to nejde. Rychlejší jak XA21. No, to je možný. Máš kusný jad, jo? Jo, mělo by to jít. Jo, mám kusný, jo. Ale já tam máš plnou nějakou výstupovou streamu, takže. Máš taky country, ne? Co? Máš taky country, ne? Puštěný. Country, já nevím, co tam je. Solvax. Počkej, a teďko, když to přepnu, teď to je country, ne? Mně to tam nehraje, já to mám zlomený. Jako ne, úplně mám asi to zlomený, tak to je jedno. Jo, takhle se nestřímuješ více. Jo, stačí, když natáčím. Jirko, jedeš? Je, audio. Jo, já jsem ztratil audio. To se jsem měl štrant, to nevěde. Angelili.
What the starosti na da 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 Já nevím. Já nevím, co to je, když mám proti... Když jo, pochopím, že jo, dejme tomu... Když se ještě Vareza, tak to bych banoval, že... Nebo zprostý kanál je strašně, víš, že to je samá hladina. Jo, musíš si člověk to nedávat, to neříkám. To, když mám hladnutí, tak jim je to jedno. Jo, jasně. Hele, já přesedám. Jsme tady? Ne, ještě to je daleko. Já pojedu tímhle, já teď jdeš tam. Pojď podle mě, pojď. Jdeme se přes hory. Buď já pojď sem. Jdou to sám, pojď. Jdeme. On mě objede. Jdem? Jo, jdem. Já za tebou. Yeah.